Zdravím vás všechny a zároveň vítám u nového videa v roce 2018, ve kterém si ukážeme, jak jsme si už ukazovali na stránkách Mucher Models v článku, jak si vytvořit jednoduchou podložku, kde budeme používat foliáž, kde budeme používat drny, kde budeme používat kameny a ve finále si ukážeme, jak pracovat s vodou. Já už to nebudu dlouho zdržovat, přeju vám hezkou podívanou a jdeme na to. Jako základ budeme používat styrodur. Ten styrodur se používá na stavbách, okolo dveří, nevím přesně kam to dávají, ale mají toho tam vždycky strašnou spoustu. Stačí kolem nich jít, oni ty otřesky stejně vyhazujou a nám modelářům může skvěle posloužit. Nicméně, jak ji budu řezat? Já si naměřím vždycky pravítkem, jak velkou chci podložku. Tady je zhruba 12 cm a podél pravítka to řezákem říznu a pravoúhle do styroduru začneme řezat a tím si vytvoříme základ pro podložku. Projedeme to klidně několikrát, aby se nám to nežmolkovatilo a vyřízneme si celý ten styrodur. Samozřejmě na to existují řezačky, existuje na to spoustu věcí, kterými se to dá, nicméně ne každý disponuje řezačkou, takže pokud dodržíme pravý úhel a rovnoměrnost řezu, tak máme perfektní základ pro podložku. Teď v tuhletu chvíli si ukážeme, jak to všechno na tu podložku napatlat. Začneme tím, že si vyřežeme základní tvar pro potůček. Já si vezmu tužku nebo pastelku a vytvořím si základ celého potoku. Vezmu si řezák od Olfy a tvar si naznačím. Šikmým pohybem si vyříznu takovouhle spáru. Jsme ji udělali na této straně. Takže máme hotovo. Základ potůčku jsme si vymodelovali. Udělal jsem to tak, že v tomto prostoru jsem udělal tento prostor hlubší, abych naznačil větší hloubku. Tady je to zase přímější. Zde je spád a tady je odtok celého potoku. Takže my si teďka klidíme na stole a potom přejdeme k obalzování. Takže já jsem si mezi tím, se mi vystoplo video, bohužel, jsem si oblepil balzou celý potůček nebo celou naší podložku. Lepil jsem ji pomocí vteřinového lepidla Loctite. Musí se s ním zacházet velice opatrně, jelikož naleptává samotný styrodur. A já si vlastně teďka ty hrany, které jsem přilepil, z žádná celá 5 mm nebo žádná celá 3 mm tlustý balzy, tak si teďka vyřezávám tu balzu podle povrchu. Vyřezávám jim tímto stylem, jako jsme si ukazovali v článku. Tak máme obalzováno a vyřezáno. Vidíme, že tady jsem si nechal prostor pro
zamezení tomu, aby mi utekla voda, stejně jako na tomhle místě. Já teďka pořádně nechám zaschnout vteřinové lepidlo a vrhneme se na další krok. Už nám to hezky zaschlo a my si teďka budeme aplikovat foliáž. Foliáž používám bezcenné a pracovat s ním budu následovně. Točím si ji na ruby, vezmu si airbrush, vodu a několikrát celou přejedu vodou a namočím ze spoda, aby se mi lépe trhala. Tím, že jsme si foliáž namočili, tak nám krásně změkla a já si ji teďka natrhám podle toho, jak budu potřebovat. Foliáž máme aplikovanou, už nám to začíná trošku vypadat, nicméně já si uklidím teďka stůl a vrhneme se na další krok. Vezmeme si štětec a akrylovou pastu od Miga. Pasta je skvělá v tom, že nám dokonale utěsní úplně všechny spáry a těsní i celou tu vodu, nevsakuje ji, takže není nic jednoduššího, než pastu vzít a začneme pastu nanášet. Budeme ji nanášet i po bokách, někde silnější vrstvu, někde slabší. Důležitý je, aby jsme zajeli až do všech zákoutí a natřeli i tu stěnu. Společně s pastou se nám vyřeší i problém přechod styrodur foliáž. Takže jsme si nanesli celou pastu, zatmelili jsme si přechod mezi foliáží a styrodurem. Je nutný dávat pozor na to, aby pasta byla všude v těch přechodech, aby voda neměla možnost kamkoliv uniknout. A já jsem si už v tu chvíli nechal pastu trošinku zatuhnout a já si pomocí tupování malinko už naznačím povrch. Takže ještě to nechám chvilinku zatuhnout a poté to ještě roztupuju, abych vytvořil perfektní povrch pro vodu. Takže to by bylo pro tento díl všechno. Ukázali jsme si, jak si udělat základ podložky ze styroduru, jak si aplikovat foliáž a jak si aplikovat zeminu pomocí pasty. V dalším videu si ukážeme, jak si to celé dodělat, jak si dodělat i ty nejmenší detaily a ve finále si ukážeme, jak si dodělat vodu. Takže já vám děkuju za zhlídnutí, můžete mě sledovat na Instagramu, Facebooku, YouTube, jsem tam a pravidelně tam přidávám svoje práce. Nově mě můžete taky sledovat na mých stránkách Mučer Models, kde dávám všechny informace o tom, kam s kamarády míříme a recenze, stavební postupy, články a tak dále. Takže to už je opravdu všechno, já se na vás těším u dalšího videa a mějte se krásně, zatím ahoj!